Tak, jak jsem říkala, budeme se zde scházet. Já jsem si pro vás jako první hodinu připravila přídavná jména a probereme si, co již už umíme, takže takové menší opakování na druhy přídavných jmen. Jaké máme druhy přídavných jmen? Všichni víme, jsou tři a máme druhy měkký, tvrdý a přivlastňovací. Dále k tomu budeme postupně nabalovat i vzory, jako je jarní, mladí a otcův nebo matčin. Tak, já mám pro vás připravenou takovouhle tabulku, kde máme napsáno mladý, měkký, tvrdý, měkký, přivlastňovací. Důležité je vědět, jaký je slovo, jaký to slovo, až budeme se probírat, má rod a koncovku. Tudíž tvrdý a rod mužský má na konci tvrdé i, ženský má na konci a, a střední má na konci dlouhé e. Při vzoru u druhu měkký máme mužský, ženský, střední a koncovka je všude pouze měkké i. Problém nastává u druhu přivlastňovacích přídavných jmen. Tam jsou dva vzory, otcův a matčin, tudíž šest koncovek. Mužský, ženský a střední končí na úv, ovo nebo ova, a nebo při vzoru matčin je to in, ina, ino. Tak, a teď k samotnému opakování. Tohle tu tabulku schovám, tu už byste měli znát. A teď k opakování. Tak, máme zde slovo rychlé. Tak, jaký je to přídavný druh přídavného jména? Slovo rychlé. Napočítám do šesti a pak si řekneme správnou odpověď. Tak, slovo rychlé je druh přídavného jména, je tvrdé, jako mladé. Tak, další máme teplá. Tak, teplá, všimneme si, že končí na koncovku dlouhé a, řekneme si mladá, takže opět tvrdé. Tak, Kubova. Nechávám opět čas, pořádně si to promyslete. Máme přivlastňovací, měkké, tvrdé. Tak, když se podíváme na slovo Kubova, tak to je nějakého Kuby, nějakého kluka. Končí na koncovku ova, tak přivlastňovací, výborně. Tak, další slovo je tygří. Tak, tygří, co byste řekli? Tak, tygří, jako jarní, třeba tygří srst, tygří boty. Tak, další v pořadí je strýcův. Tak, pozor, všimneme si koncovek. Jaká tam je koncovka? Strýcův. Tak, strýcův, koncovka úv a je to druh přivlastňovací. Výborně. Tak, nový. Slovo nový. Máme nové boty. Nová auto potkáváme na ulici. Tak, nový, koncovka dlouhé i, a to jsme si říkali, že je druh tvrdý jako mladý. Tak, Eliščin. Tak, Eliščin. To je stejně jako Kubův. Eliščin. Eliščin. Koncovka in a proto přivlastňovací. Tak, slovo cizí. Třeba cizí žena nebo cizí muž. Cizí dítě. Už teď jsem vám napověděla. Cizí muž, cizí žena. Tak, cizí, koncovka měkké i, tudíž jarní. Druh měkký. Tak a zimní,
zimní den, zimní deka, zimní boty. Všímejme si těch koncovek tam. Zimní, měkké i, takže koncovka. Od druhu měkký. Tak. Ještě jednou si všimněme, že když máme jakákoliv koncovky Kubova, Eliščin, musíme dávat pozor na ty koncovky, které tady vidíme. Tak. Já věřím, že jste pracovali velmi slušně, že vám to moc dobře šlo a těším se na vás u dalšího českého jazyka, kde budeme nejspíš probírat slovesa a pokud budete chtít, pošlu vám pracovní list, který můžete vypracovat a zaslat na moji e-mailovou adresu, po případě zanést ke mně domů či do školy. Tak mějte se hezky a zase někdy. Ahoj!